Dobrý večer, připraveny jsou zprávy televize RTA, tady jsou minuty regionu. Lisabonská smlouva české ústavě nevadí, rozhodl o tom ústavní soud v Brně. Začalo největší cvičení záchranného systému v historii, řeší nehodu v jaderné elektrárně Dukovany. Středa patří sběratelům, dnes pro vás máme třpitivé kameny. Česká republika může přijmout přelomový evropský dokument, Lisabonskou smlouvu. Rozhodl o tom dnes ústavní soud v Brně. S výsledkem jednání nebyl spokojený hlavně prezident Václav Klaus, který patří mezi největší odpůrce euroústavy. Teď je řada na parlamentu. Prezident Václav Klaus si kvůli dnešnímu jednání překopal na poslední chvíli celý program. Do Brna dorazil v dobré náladě. Dobře. Myslím, že musíme být všichni v bojovné náladě. S rozsudkem ale spokojený nebyl. Soudci totiž nenašli mezi Evropskou a Českou ústavou rozpor. Členské státy prý Lisabonská smlouva nijak neomezí. Lisabonská smlouva a listina základních práv Evropské unie nejsou v rozporu s ústavním pořádkem. Porovnávat Evropskou unii a všechny ostatní bez výjimky mezinárodní instituce. Já myslím, že toho se nikdy neměl dopustit. O euroústavě teď budou diskutovat politici jako poslední z celé Unie. Ratifikační proces nepochybně bude pokračovat, ale nečekám, že by skončily diskuze. Buďme vděční, že ústavní soud se jasně vyjadřil. Lisabonskou smlouvu najdete také na stránkách vlády a možná o ní budete i rozhodovat. Parlament totiž k ratifikaci může zvolit i referendum. Anna Štěchinová, RTA Brno. Z jaderné elektrárny v jihomoravských Dukovanech unikly radioaktivní látky. Tuto zprávu dnes dostali vojáci, policisté, hasiči i záchranáři. Začalo totiž největší cvičení krizových složek v historii. Několik poruch po sobě způsobilo v jaderné elektrárně Dukovany fiktivní únik radiace. Tím začalo cvičení, kterého se zúčastní jak zaměstnanci elektrárny, tak všechny složky záchranného systému. Já už jsem dnes postupně musel vyhlašovat nejrůznější opatření jako hejtman. Převzal jsem koordinaci záchranných prací po té, co mi simulovaně ohlásili třetí stupeň mimořádné události přímo v jaderné elektrárně Dukovany. V 16 hodin vyhlásil premiér nouzový stav. Mezitím už v Brně a Jihlavě zasedá krizový štáb. Bude provedena evakuace vlastně části žáků školy. Dále bude provedena praktická ukázka na dekontaminačním místě, kde společně s hasičským záchranným sborem zejména armáda České republiky. Policie především bude dbát a dbá na dodržování bezpečnosti a veřejného pořádku. A důležitou součástí je rovněž regulace dopravy na kritických místech. Cvičení vyvrcholí zítra. Celkem se ho zúčastní více než 100 záchranářů. Na pozorování přijedou i zástupci ze sousedních států, včetně Rakouska. Jakub Ščurkevič, RTA Jižní Morava. K požáru auta vyjížděli v noci na dnešek brněnští hasiči. Na Komárovském sídlišti zatím z neznámého důvodu hořel Mercedes. Požárníci dorazili na místo po 8 hodině večer a po 20 minutách se jim podařilo auto uhasit. Majitel odhadl škodu na 350 tisíc korun. Sledujete záběry z říjnové nehody ultralightu na Blanensku. Pilotoval ho šéf brněnské České národní banky Jaroslav Vašek. Vyšetřování potvrdilo, že tragédii zavinil sám, když se rozhodl letět mlhou místo toho, aby přistál na letišti. Spolu s Vaškem zahynula v letadle i jeho náměstkyně Helena Chlupová. Všichni obžalovaní z kauzy Kuřim se odvolali proti rozsudku krajského soudu v Brně. Údajně se jim nelíbí výše trestů. Někteří tvrdí dál, že jsou nevinní. Nejdelší dobu za mřížemi má strávit teta týraných chlapců Ondřeje a Jakuba, Kateřina Mauerová. Soud ji poslal do vězení na 10 let. Už na jaře by mohli restaurátoři začít omlazovat vilu Tugendhat. Kůra přijde na 120 milionů korun. Radnice bude muset vypsat na opravu chátrající památky UNESCO novou soutěž. Výběrové řízení na opravu vily vyhrála v roce 2003 firma Omnia. Společnost ale neměla potřebnou kvalifikaci. Neměla takzvané osvědčení o autorizaci, to je něco jako kdybyste jela autem a neměla řidičský průkaz. Po různých rozhodnutích, různých sporech, jak soudu, tak úřadu pro hospodářskou soutěž, bylo městu uloženo provést nový výběr. Podle památkářů by vila měla mít stejná linolá vyrobená na zakázku, stejné nátěry na stěnách anebo stejné vybavení. Původní cena oprav se tak vyšplhala na 120 milionů korun. Zástupci města mají tentokrát na vítězný projekt tvrdší nároky. První náležitost je samozřejmě cenová. Druhá náležitost je otázka kvality. A do třetice je to samozřejmě časový horizont. Došlo k narušení izolace, instalace, plná koroze objektu a tak dále.
architektonická kancelář, která se umístila na druhém místě, se ale pravděpodobně ještě odvolá. Může se tak stát, že se rekonstrukce brněnského skvostu ještě protáhne. Monika Bezuchová, RTA Brno. Středeční zprávy končíme jako vždy reportáží o sběratelích a dnes bude doslova třpitivá. Vydali jsme se na výstavu minerálů. Blištivé kameny sem přišli obdivovat 3000 lidí. Pochlubit se zajímavými unikáty přijela téměř 90 vystavovatelů. Jejich klenoty mnohdy pochází z velké dálky. Máme kameny ze Sibiře, z Afriky, z Madagaskaru, z Brazílie, opravdu ze všech koutů světa. Nacházejí se tady věci velice sběratelsky cené, od vlastně diamantů až po dárečky, které si odnáší vlastně každý, kdo tuto výstavu navštíví. Oproti uplynulým ročníkům přišlo zhruba dvakrát více lidí. Každý si tu našel svoje. Sběratelé nakupovali větší i menší kamínky hlavně do sbírky, ale i jako dárky, talismany, dekoraci nebo jen tak pro radost. Určitě se tady vybere něco na Vánoce a popřípadě ještě i na narozeniny. Koupil jsem si jeden pyrit a 4 hematity. Já jsem tady loni utratila strašně moc peněz, tak možná letos trošku si dám pauzu. Zájem o výstavu minerálů je rok od roku větší. Její příští ročník proto bude dvoudenní a na brněnském výstavišti ji bude patřit celý pavilon. Pavla Mrkvičková, RTA Brno. Dnešní zprávy jsou u konce. Mějte se hezky, dobrý večer a zítra na viděnou.